Tak ahoj, zdravím vás zase po měsíci. Měsíc jsem teda nenatáčel. Dával jsem tomu zase nějaký čas, jak se bude opakovat. Je to teda 2 měsíce od toho redresu, co mi udělali. Jako suma sumárum určitě ten, kdo má problém s nějakým tím ohybem, a teďka nemyslím hnedka po operaci, ale třeba prostě pokud se nepodaří někomu dosáhnout, a já si myslím, že těch 100, 120 stupňů, já nevím, do těch 6 měsíců po operaci, tak by měl zvážit ten zákrok, nebo minimálně si to zkonzultovat s doktorem. Protože prostě těch 90 stupňů je fakt strašně málo. Jo, takže určitě jako mě ten redres určitě jako přines možnost většího rozsahu. Ale s tím samozřejmě byly spojený, jak jsem to popisoval na minulém videu, musel jsem se mimochodem teda podívat na to, co jsem vám říkal minule, ale vlastně ta noha furt jakoby v tom větším pokrčení. Teďka třeba se můžete podívat, tak teďka to není to dosvědčené. Je to teďka stav po včerejším kole. Včera jsme jeli asi 55 km. Jo, ta noha jako fungovala, tak nějak samozřejmě trošku tuhla. Večer byla trošku stuhlá, dneska je taky trošku stuhlá, ale vidíte, že jakoby ten rozsah teďka, není, nemám to rozcvičený, ale je celkem slušný. Před tím redresem to bylo vlastně, že jo, takhle. Takže a když to rozcvičím, jak říkám, tak se dostanu na těch 120, asi jako celkem v pohodě. Ale furt je tam teda, je to, stále se to jako lepší, takže furt tam nějaký pokrok jakoby určitě je. Ale samozřejmě furt jakoby cítím nějakou určitou jakoby stuhlost, jo, tady v té oblasti, vlastně tady ty všechny úpony, jo, takže to, že to teďka s tím, no, já si myslím, že jako teď úplně jako suverénně nejlepší je prostě kolo a zase kolo, jo, tam jako samozřejmě nějaký posilování do toho, OK, klidně i plavání, ale to kolo je takový, že každý prostě na ně může sednout a každý se může jako projet. Tady se prostě projedete každý den půl hoďky, tak si myslím, že to je úplně jako nejlepší lék. Přesně jak mi řekl ten, co mě operoval, pan doktor Doleš, tak říkal, prostě hele, teďka je to o kole a kolo je prostě lék. Kolo ti to může dát co nejvíc dokupy. Teďka pojedu na dovolenou, tak tam počítám, že budu víc plavat, pokud teda bude klidný moře, a tak do toho dám trošku víc plavání. A jinak to moje fungování, ale jako dá se ujít 6-7 km, ale prostě ta chůze je pro mě furt jakoby, ta noha prostě začne trpnout, nebo když někde stojím další dobu, zase jako začne ta noha jako se cítit, to je úplně jako že jenom nech si sednout a to počínám to samý přechůzí. Prostě kousek, pak je potřeba si sednout, trošku to protáhnout, prostě uvolnit, jo, trošku promasírovat a zase třeba pokračovat. A vždycky, když děláte nějakou činnost, nějakou těžší, náročnější, tak potom určitě protahovat. Jo, tu prostě přes špagát, nebo jenom ležet a protahovat ji. Jej uvolňovat, aby jako ty svaly se odpočinuly. No, takže já vlastně už to mám, já jsem byl na konci října, tak vlastně to už je nějakých 8,5 měsíce vlastně. No, takže můžete si říct ze mě příklad, že někdo říká po 3, po 4 měsících úplně v pohodě, což jako nechápu, ale jako je to možný. Nebo minimálně mám jednoho takového známého, který po 3 měsících nevěděl, že byl na nějaký endoprotéze. Já to mám 8,5 měsíce a rozhodně vím, že jsem byl na endoprotéze. No, takže ale stále pokračuju a jak říkám, důležitý je, že tam furt je nějaký pokrok a furt se jakoby někam posouvám, to je asi důležitý, takže zatím jsem nedosáhl toho, že by se to zaseklo. Asi kdybych nedělal nic a jenom ležel a stěžoval si, jak je to na hovno všechno, tak asi jsem skončil, jo. Ale když člověk jakoby furt tak nějak tu nohu udržuje aktivní nebo snaží se, tak tam vždycky tak tam furt ten posun nějaký je, takže je jenom otázkou,
kam se vlastně dostanu, že jak to bude komfortní pro mě. Jak jsem říkal, já tomu dávám rok, tak ještě mám 3,5 měsíce čas to dát. No, uvidíme, co bude 3,5 měsíce, ale doufám, že se to ještě zlepší a tak nějak budu pro normální fungování. Pořád. No, takže moje doporučení je, říkám teďka to kolo, protože ten Vovip, vidíte, že je dobrý, takže na tom kole už to fakt není problém a můžu si dát pěkně. To kolo má ještě, řeknu jednu věc, to kolo má super výhodu tu, že vlastně teďka já si můžu, jo, tu nohu vlastně, už tohle to je noha, jako, tak já si můžu vlastně, a tohle je jako šlapka, jak já si to, když jsem to měl takto, pak tak a teď si to můžu dát krásně takto a šlapu vlastně, jakoby tou přední částí chodidla, což je super, protože ono to krásně potom protahuje vlastně celou tu nohu a to potřebujete, protože když cvičíte, tak mnohdy jakoby jako zatínají se jenom některé části, ale při tom šlapání prostě se to krásně aktivuje celý a já mám problém tady s tou prostě furt pravou částí, no, a při tom šlapání se to krásně protahuje celý, no, takže to kolo fakt jako, to kolo je asi fakt lépe. No, tak za mě asi dneska všecko, tak bye bye.